Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Mhm. Přepor je novej starosta přichází! Halo! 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 Svět Ježiši mene, ty vole. Zdravím! Ty vole, to je nádherná sbírka, můžu si nějaký vzít? Ne, vole. Hortenzie, na ty jsem alergický. Ha, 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 pšo! Ty jste posral tého palčáčka na vás, ty vole! Musím to až Prostě tady máš zavěstný odznak, no, tak asi teď jsi starosta Řepory a toto je tvoje království. Perfektní! A jak můžu mluvit na všechny své podaní? Máte tu rozhlas? Tady jsou podaní, to jsou občané městské části Řeporie. Aha. Ježišmane, to jsou Libová na to les! Adolfine, tady máš teda obecní rozhlas, prosím ti, do ní se hovoří jenom případně nouze nebo nějaké živelné pohromy a tak, ano. Hele, víš, to zvoní? Ne, co pak? Kurýr s jídlem, já se ti objednal jídlo. No? Pizza, no. Vážení spoluobčané, tady je VIP Delfín Adolfín. Je mi to úplně jedno, ale jsem váš nový starosta. Všechny štiky se okamžitě dostaví na národní výbor a všichni ostatní, včetně dětí a starců, se okamžitě odstěhujou na Žižkov.